Ahoj, já tě vítám u dnešního videjka. V dnešním videjku se podíváme na to, že vlastně ani nevím na co, protože psal mi dneska Vosa, že má plán na video, což se tam nestalo nikdy, že by přišel Vosa s něčím. No a jeho plán zněl tak, že bychom mohli zajet za Alešem, za naším týmovým hráčem, který staví něčím výjimečný motor, nějaký. Podívám se na to. Aleš má postavený M50 Double Vanos na váhadlech. Nevím kurva, co jsou váhadla a nevím, od kdy je M50 Double Vanos, takže vůbec nevím, o co jde. Říká, že měl by to být druhý motor na světě. Nikdo jiný takový motor nemá, takže uvidíme, s čím Vosa přijde. Já čekám na Vosu, až přijde z práce, já jsem před garáží. Teď si jdu sehnat něco jídlo, protože umírám od hladu. Takže počkáme, až Vosa přijede před 3 hodinou, to znamená za nějakou hodinu. Zeptáme se ho teda, co má v plánu a vyrážíme za Alešem. No, my už se nacházíme konečně v jedné malé vesničce na Vražném s novým moderátorem Vosou a nacházíme se u Aleše. A Vosa vám řekne, co teda je v plánu, protože já absolutně vůbec nevím, o co go. A mám taky pocit, že ani sám Vosa neví, o co go, ale oni vám to všechno rádi řeknou. Vosa teďka vyspovídá Aleše a řeknou vám, o co teda jde, co to vlastně Aleš vymyslel. No, vymyslel. Mám si to někde půjčil z nějakého webu, ale prostě vymyslel to bez fotek, bez ničeho, prostě sám. No v České republice to určitě nikdo nemá, to vám můžu říct, to je jasné. A ve světě to má jeden člověk, který o to napsal takovýhle malinkatý článek a rozmazal všechny fotky, takže prostě o tom vlastně nenapsal vůbec nic, ale Aleš se to nakoplo k tomu, aby na to prostě přišel, jak je to postavené a aby to udělal, ale vlastně on to ani neměl na M50 ten typek, takže Aleš si to vlastně vymyslel sám, prostě nevěděl o tom nic. A na první pohled můžete vidět, teda měli byste vidět, že to je M50, ale moc to poznat nejde, protože už tady vidím něco, co s M50 nemá vůbec nic společného a teď se jdeme na to zeptat prostě Aleše. Aleši, chci se tě zeptat, M50 to není M50 Víko, jak je to možné? No, není. To je Víko z M54, vlastně z Double Vanosu, nebo z M52 Double Vanosu a je to dané na M50 klasickou hlavu, bez vanosovou. No a proč tam je to Víko Double Vanosové? Jak je to možné, že se tam dostal? No, musel jsem tam přidělat i Double Vanos, vlastně tu jednotku těch Vanosů. No a jak jsi to dokázal? Tak povídej nám o tom. Musel se tam upravit pár věcí, protože to tam samozřejmě nesedí. Když vám řeknu, že tady ty všechny šroubky sedí, tady ten zadní nesedí. Poslední šroubek nesedí, protože je posunutý úplně jinde. A ještě tam chybí prostě maso, aby tam mohlo být těsnění. A těsnilo to. Musel se to dovařit, zavařit díra, udělat nová díra, vybrousit místo na čidlo Vanosu? vačky na výfukovou vačku. A ještě se to muselo vybrousit tady, takže tady zavazí jednotka Vanosu a ještě tady dole zavazí. To se tam muselo vybrousit. No, pak se musel předělat i vačky. Počkej, já se chci zeptat, a to je na M50 hlavě? Ano, bez Vanosové. Bezvanosová hlava a dodělal jsem tam Double Vanos. Ano. Protože to nepasuje na to. A kdybych chtěl vzít M54 hlavu a dát ji na blok M50, to taky nejde, protože to je úplně jinak. To má jiné kanály, všechno je jinak. To by tam nešlo, bohužel. Ale zase jsem nechtěl hliníkový blok, že litina je lepší, že? Takže si prostě postavil M50 Double Vanos. M52 4. Jo, chápu. Husté. A tady vidím, že máš převařený domek termostatu. Jo. Důvod? Převaření domku? Když se nepřevaří, tak tam bohužel nevleze. Takže zavazí tady ovládání Vanosu, kde je cívka a vlastně ovládání. A originál domek je takhle dolů. Takže by tam nevlezl, tak jsem musel uřezat. Musel jsem vysoustružit si nové tady tohle, abych měl co tam navařit. A posunout to takhle dolů, ať to tam všechno sedí. Jo. Co tě jakoby dovedlo k tomu dát Double Vanos do auta? Protože říká se, že každé kolecko navíc znamená problém motoru. A ještě v turbomotoru. No to sice ano, ale známe lidi, co používají třeba jeden Vanos
sací vanos a dokáže to posunout náběh turba i o 500 otáček. Aha. A- Takže Vanosama chceš docílit dřívějšího náběhu turba. Jo. Většinou natačují jenom sací, ale já jsem to probral s naším mladíčem Z Eku Garage. z Eku Garage a ten řekl, že i ta výfuková by mohla něco dát, tak jsem mi tam dal taky. Jo. A vlastně kluci z Eku Garage tě vlastně dovedli tady k tomu napadu, že tě Jo. k tomu dokopali, abys to prostě zkusil. Takže ty jsi takový pokusný králík. Jo. No tak na celém světě, ale. No a teď se tě chci zeptat, jak se ke mně doneslo, že to bude docela vysokootáčkový motor. Kolik otáček to zvládne a proč to zvládne tolik otáček, nám řekni. No, vlastně co to tam je teďka, tak to zvládne 9000 otáček. Jezdí na tom ve světě, funguje to prostě i na těch 9. Já sice nechci točit tolik, protože chci nějakou výdrž, tak půjdu do těch 8. A vydrží to, protože už tam nejsou hydroštely, jsou tam mechanické zdvihátka. A ty mechanické zdvihátka tam pasovaly, nebo musel jsi to nějak upravovat, nebo... No, ty tam pasují normálně, když najde správný rozměr. A sice Vaz Motorsport prodává tady ty pevné zdvihátka, ale sada na M50 motor, M52 stojí přes 20 000, nevím, nějakých 1100-1200 euro. Teď už to je hodně, teď už to není 20 000. To je dost balík, no. No, já jsem si řekl, že to není možné, že prostě nějaký motor na světě musí mít stejné zdvihátka, co tam prostě vleze. No, a podařilo se mi najít na Vrakači hodně takových motorů, kde mají takové zdvihátka. No dobré, to jsi jako zjistil sám, že jsi šel na Marrakeč, že začal tam měřit tvoje zdvihátka, nebo prostě si někde študoval papíry, že prostě tenhle motor. Ne, to jsem na internetu, prostě jsem hledal díly a to byla náhoda docela. Já už jsem to hledal jednou, nenašel jsem nic, že by něco bylo stejné a pak najednou jsem otevřel Google, napsal jsem tam zdvihátka a hnedka mi tam byl stejný rozměr, tak říkám, dobré, to na Vrakači bude hodně. Tak Dobře. jsem šel na Vrakač, vzal jsem si jich hodně, abych měl na zkoušku, zkusil jsem to tam, poměřil všechno, že to pasuje, že to prostě musí fungovat. Nakoupil jsem štelovací podložky a našteloval vůle, dal jsem tam stejné jak na M3, takže to mělo být v klidu a funguje to. A vačky s tím asi něco dělal, nebo museli se opravovat, nebo padnou Bačky normálně? jsou tam taky z double vanosu a když jsem je tam dal, mám tam klasické M50-kové domky uložení vaček vlastně, M50-kové. Dal jsem tam vačky, dotáhl, chtěl jsem si otočit vačku, ať si můžu změřit vůli, nešlo to. Tak jsem to znovu musel rozebrat, podívat se, kde to chytá a na 4 místech ta vačka chytala, tak jsem ji musel dát do soustru a trošku stočit, ale měli metr, takže žádné, nemělo by to mít vliv, že by praskla nebo něco Jo. takového. A ty jsi točil do sedací plochu, třecí plochu vačky, nebo? Ne, tam je vlastně, tady mám vačku nahoru, tady tohle. Tady ty 4 místa, tady v těchto místech to chytalo, tady, Kde, počkej. Musíš tady, pomalej, no. tady, Ne, tak tady. tohle jo, tohle si budou sil. Tady, s vačkama se jako nedělalo nic, ty uložení a i tašky zůstaly stejné. takže nemáš ostřejší. Ne, nemám, mám tam klasické. OK. Ale to mi nevadí, bo mám vanosy, že? Přesně, Si to natočím jak chci. vanosy. Takže další věc, co tady vidím. Co to vidím za klapku? To nevypadá jak M50 klapka. Ne, to taky není, to je z 3 litra z M54, elektronická, vlastně není tam lanko, všechno funguje přes elektriku. Všechno funguje přes jednotku. Ano, Všechno přes nastavuje přes jednotku. jednotku. Musel jsem dokoupit modul zvlášť k tomu, zapojit to všecko udělat. Vlastně dělal jsem novou elektriku, protože jsem dal tady kolegovi svoji elektriku. A vidím tady nějakou redukci ještě na klapku. Jo. Dá se koupit, nebo jsi vyrobil, nebo... Koupit se dá, ale na eBay chcou za ní hodně peněz a navíc tohle je video klapka a oni tam píšou jenom o Bosch klapce tak a žádné rozměry, takže nevím, jestli by vůbec tam na to pasovala. Tak jsem se rozhodl ji vysostružit a vyfrezovat. Pěkný. A plyn si volil odkaď?
Z jakého auta nebo... Plyn, to je klasický pedál z X5, ale je stejný z hodně aut. Vlastně všechny M54, co mají elektronickou klapku, Jo. mají takový plyn. A to bylo lehké předělat. Lehké, no. No, jako musel se tam navařit držák, jak kam přišel robovat. Tady klapka nepasuje na sání. Chtěl jsem vyrábět celé nové sání, ale rozhodl jsem se, že tam nechám ještě plastové. Protože kdo ví, co s tím ještě budu dělat a zase bych ho musel předělat to sání, tak to až potom. Tak jsem tady vyrobil jenom takové koleno přechodové a bude to tam tak. Takže myslíš, že ještě lidi uvidí tvůj motor zevnitř, nebo Jak zevnitř? no v sezóně, jestli to odejde celou sezónu, nebo jak tomu věříš, jaké tomu dáváš naděje? Přece jenom je to pokus, je to první v republice, jeden z prvních motorů na světě, co si o tom myslíš? No, tak jakože ze spodku a jakože z toho vrchu strach nemá, jakože z váček nebo z toho vanosu, to je v pohodě. Tam si myslím, že není problém. Jenom problém, ale to je u každého prostě turbomotoru, že těsnění pod hlavou foukne nebo něco takového, nebo se natáhnou šrouby. Jo. Protože tam mám další pokus, sice vydržel rok, tak doufám, že vydrží další a Ne, uvidíme. ten asi neprozradíme, to zůstane zatím tajemstvím, No, ne? to by se mi smáli lidi. Ano, tenhle pokus zůstane jenom mezi náma prostě. Když už jsme tady, Aleši, sezonu máme daleko, protože tu řádí koronavirus, tak dokážeš nám to aspoň nastartovat, ať nám věří, že to běží? Jo, nastartovat dokážu, to všecko jede. Bohužel nemám vedení vzduchu ještě udělané, takže jak jsem dal klapku, tak staré nepasuje. A na novou potřebuju trubku objednat, tu jsem objednal, ještě nepřišla. A jet s tím bohužel ještě nejde, protože to se musí naladit, to se samozřejmě teďka nedostanem. Bo nás nepustí na Slovensko, kde máme brzdu. Autochip Tuning SK u Ondry ladíme No. a hranice jsou vlastně zavřené, takže se na brzdu vlastně nikdo nedostaneme teďka. Hledá, že bychom to auto poslali poštou. No, Přes PPLko. a to taky nemůžu jakože úplně doporučit, protože pan Varecha ze Slovenska, náš dobrý kamarád, nám poslal redukce na vstřiky a ty už jdou 14 dnů a stále nedošly. Takže auto by třeba taky nedošlo na to Slovensko. No, to je možný. Tak kopni, vysypej ty šroubky. Jsem napjatý jako kšandy. Je to dobré. Je to taková stará plechařinka. Tak nic, ne? Jak se dá přidávat plný prstem? Jede to! No a Šroubky se nevysypaly, je to dobrý teda. šroubky nevyletěly a jestli chceš prostě sledovat dál, tak sleduj, co se s tímhle autíčkem bude dít. Jestli až nás pustí někam na brzdu, tak to naladíme a bude to oheň. No a ještě jedna otázka, Aleši. No, Benzín nebo etanol? benzín. Zůstáváš věrný, jo, benzínu? Jo. Auto má jít na benzín a ne na to. Na chlast? A na alkohol. Ale my alkoholici No, budeme jezdit furt na etanol. A víš, jakou to má výhodu? Že jak trošku zbyde, tak se aspoň Krištof ožere. no teď už to je v klidu, benzín je levný, tak můžeme jezdit. Zas má jít nahoru, zas má zdražovat. Můžeme, no. Musíme koupit za sobou. No, prostě sleduj nás dál a o tady tomhle stroji se dozvíš víc, o našich dalších autech se dozvíš víc. Prostě dávej tam follow na Instagramu, dávej follow prostě všude, kde to jenom jde. Sleduj nás, propaguj nás, prostě jedeme bomby
a sezona bude hustá, ale nevím, jestli tato, anebo až ta další prostě. Spíš až ta další. A na závěr bychom chtěli poděkovat našim sponzorům Autochip Tuning SK, Rimshop, který nám dodává kola, a hpsteel.com, který se nám bude starat o reklamu a o to, ať se máme jak dostávat na závody. A to je všechno. Čau.